toto, jo. Jo, toto vypadá to. Tu díravý okno nahořený, to bude zřelý. Ty vole! A obíhal jsi to? Není ty děravá hajvola. Hele, žebříky, ale tam. Jo. Aha, tady, čum. Ty chcipneš, ty jo. To je smočný. No, ten je lepší. Ne. To nevidě, kurva. Co se plaveš? Co jsem dělá? Přežil jsi to? Ano. Ty vole, no, tak jako dost dobrý. Ty kokos. Teraz se vidět, dobře to dáváš, jak ty prvé. Hmm. Ty kokot, no, tohle bude zajímavý. Ty hle, tak to je židárna tohle. No a tam ti to už nebude uberat to oko. Taky to, jak je před Viper a nemůžeme to hodit do toho. Pár raket na hajlu. Na bezďáky, jo, to tady přehejzáme. A co je to Raid League? Není právě, že? Není. Když se pozřeš sem, tak tu vlastně nic není z toho. Zkus hodit hore rebrit, já chcem vidět čeho. Nic, oni... prostě. No. Co? No nevím, no. Rozmýšlám, co by jsme s tímto mohli urobit. No mě je pojezdře, že tady chybí to jedno v oknu, jako. Rozbíš to! Čo, tyvo, ty tady necháme žebříky, to je škoda. Aha. To hodní kamero. Jsou tu rebriky, ale... No to jsou jen honeycombi kameny. Pojď sem hore, pojďme se pozrieť, jak do rebrikov tu je na moje štyri. Je u tedy, jo. Ale nedikejuje se to, takže to nemůže být toto. Tak nechám něco v kabordu. Jako nejsou tady žádný dveře, jo, to je teda dost podezřelý. Na to, že to je full hackvem, no pojď buchni na to, nech jsme... No tak to se teda... Tak mi to hod, já to zkusím. To je to, dobře na debilá, no. Ne tam, ty si tu nedal ani spacák, ani nič. Dobrý, no. Já si myslel, že udělám rychlý ústupek, no, neudělám. No, Galadro. Co? Nechci ti nic říkat, ale vypadá to tak trochu, jak bych to nazval, Raidit? Jo, nečekaně. Jump check. Zabíjaš na háčo? Ne, full gear, prostě si tady běžel. Vy bude viacej. Hele, tohle není raidy. Tak počkej, jaká má minutu, jak poslední raketu počkám teda na maxa. Kačko, boutka. Tak 50 vteřin čeká Maxi. Žebříky. Žebřík. Z jumpu raketa. Žebřík. Máte někoho žebřík? Ty jsi se připojil, ne? Já? No. Můžeš zkus skočit přes spajky a pak tam se otevřený voly. Teď jdu tady. Žebřík? Jak se tomu říká? Žebřík.
Žebřík. Žebřík. Ježiši Maxové, já to Žebřík. Ž, ne žebřík. Ž, žebřík. Co se zbláznil si vytně to bocho pod ksichtem? To už moje chyba není. Běž pryč, Maxi, vypadni odsaď. Vypadni odsaď, vypadni odsaď, vypadni odsaď, dobře jak ty. Jo, někdo tam chcíp. O, 10 armor. O, Stringe. Čumte do tyhle bedny, čumte sem. O, 60, tech trashe. Turetka. Podívejte se do tyhle rozbitý bedny. Já se od tebe dostanu. Taková zpívanka. Dobrý, jdem dál, co tam bylo tady v tom? 50 000 metalů, 100 000 kamenů, 10 armor dveří. No hele, tělo, ty se dají prodat, ještě nakonec z vipu. Vím, že když seš za barákem ještě za tak skále. Musíš podle zvuku. Co je to vykradený? Kabordy tu jsou. Žebříky taky. Víš čo, urob Galadro? Co? Búchaj tam, začni búchat tam a dáš svoje damage aj volkám aj stěně a rozbiješ to naraz přibližně. Co první? Já budu tam do toho rohu búchaj. Cože, okay. Kam střílíš? What? Tam. Jo, tam je. Takhle. Nebuchat je to dobré, buchat je to dozadu, jak jste stěhli. A tam to nejde, chápeš, že tam jsou ty spajky, které jsou... Hej, jedno, fič to tam, prostě se to rozbije, no, rozbijem to. Za Spartu, kurva. Teraz také turety, že dobré, tato bejska nevyzerá být. Oh, nešam, no, jsem nevypotřeboval ani, což je nějaký 6000 hardware. No, už se odemklí dveře. Počkej. Jo, tam jsou schudky, ale. Jo, to je Ridley, asi. Jo. Jo, no, jaká to... To je špatný, tak tam malá bouda. Po druhý se nechci rypnout raketákem. Jsem dead, play. Ty jsi skapal na trhy, ty robíš jo. Tak on se nehejbal. Ne, já jsem dostal hit a pak jsem ho vybíhal. Mrtvý. Nebo položený, napravo ty high voli. Jdem tam. What the fuck, Max? Až já se zabije klikačka na dvě rány, tyjo, tak příště tím závat už nebudu. A teraz mě najebe dvě hlavy pítol, že jsem mrtvý. Kap. Co tam je? Kabord. Je tam naloženo na jeden den jenom, aby přežilo. No, ty se už od čeho nedostaneš. Ne! Pojď sem, pojď sem! Nejdu, nech mě! No, ještě raketu. Oh, I'm free! Galadro, hoď mi z výsoky, to jsme náboje. Aha. No, tady 2 kila skoro. Má tady jít nebo kombat? Oba. Matka Teresa z Montargis. Aspoň myslím. Když se pýta, že kde si Kingu, tak jemu už odpisovat nebude. No, to bylo hlavně. No ty vado. Fugiri. Z tohto smeru, z tohto smeru. Pojďte von, pojďte von. Jeden den.
Dostal jsem hit, já mu dal hit za high volu na levo. No čo hovorím, 1000 HQMok, asi 20-30 raket. On má asi tak 10 000 nábojov na sebe. No, vidíš to, krása. A mi nějaký můžeš dát, mám stovku. Hovno, kuš. Prosím tam tě, zlato, co je? 8 000 skrepu. Ok, tam běžím. Hej, skrep se nedá prodat, letí jo? Letí na mě, heli. Ne. Ne, tak ne. letí na mě, tak ne. Ona mě má úplně na hák. Ty vole! Aha, tak řeknu, že tam je. No. A je no. Tam další, já jsem mrtvý, já ležím. Ne, ty varo. To ty bylo info z prdele. To se nemohl hodit. No ale já už jsem byl 6 metrů od highvolu, když to řekl. Zatím nic. Nechce se nic doma. Nebo oni střílou po tobě? Jo. Hej, a co já? Tak to je dost nespravedlivý, jo. Ne, ten borec jak zavřel to okno, no to bylo dobrý. Co je? Polovina našich věcí je odnošená. Není odnošená, je v shopu. už jsem z ní prachy. Ne, polovina je jakože v shopu, čtvrtina je odnošená, čtvrtina je tady. Tak jako jestli to je po rejdi, jak nic moc nedostanou, no. Takovou trošku bítu, no. Dostanou, palici přes zub. Ale ten černý by mohl otevírat okno častěji, pojď. A, pojď schody. Co? Jsi mě spotnul, pojď na jistotu. Voj! Ty jsi dostal nád. Voj, teď jsem dostal. Oni dali načasovaný, otevřeli dvoje. On vyšel ze dveří a borec ještě. Ale. Ještě šel, co? Takže jako jestli chceš jít něco ještě bouchnout. Maxík už musí jít. Aha. Ty faro. Tak já to zkusím ještě vyjednat, než jako pochybuji o tom. Maxi vyjednávej. Toto. Hlava. Ne, fail. Hej, jak otevírají na dva, ne? Hej, tak to jo. Jsem tu. Ej, ale jo, tady ten náma, tady ten náma. Zase 3-2-1. Kolik vás tam je, vy hajzlové? No, jich tam dost, ty vole. No, je jich tam dost, a ještě jak o ty vyrají na časovaně. Oj, výměna hlav. Ale už začínají být troufalejší. Ten, co nemá oblečení, leze i na schody, jo. Ten už naleze přes okno. Jo, tady seš. Oho, ty vole, no tak teď jsem mohl být mrtvý. hlava, ty jo. Ještě tam seděl ten druhej. Zápal, no. Spíš to zápal. Ty, kašně na raketu, pojď střelit z boltky, man. Já nemám boltku, já mám raketu. Co neumíš na boltku? Zamířit. Chceš být rychle.
No právě. No já jsem pomalý. Malička. Tak uvidíme, bude to, teď to bude jenom o tom, komu dojdou dřív syringe. Ne, kámo, jsem veš. Dobrý, tak to byl nějaký kasino, ale to vím. A mě zajímá, nebo to byl ten bezgýrák? Zajímá jméno toho bezgýráka. Ty vole, další dva prky, jedeme! A to je nějaké NVA, OK, takže jsou tam, to jsou tři klany. Já jsem jim to hodil přesně do ty bejsky, tím otevřenou. GG. Spíš dostala, že jako tři klanečky, jo. Tak sranička, tak to. Počkej, jsem chtěl rozbít tu okenici. Oni rejdi, nebo to rejdiš ty? Já ne. Na. Oni nás rejdi. Jo. Jdou přes stěnu. Jo, už začali. Jo, jdou přes stěnu. Kámo, kdyby vysvěděla byla raketa, tak jí má do ksichtu. Co? Já jsem vystřelil. Tak já jsem ale, já mám raidu, takže já jsem... Teď, jak to kryje? O, všechny raketky dole. Fuck, je jich moc. Gale je. Aha. Boha. Já bych potřeboval, aby někdo kryl tu bejsku, vole. Abych mohl ty dole. Já se do nich snažím střílet, ale... Helena, a na agru je Helena, na agru je Helena. Já tady mám hned pod sebou, abych je mohl skropit, jo. Dobrý, ty ten jeden dostal. Ale ne dost. Ten blok je úplná kravina. Jezus, kolik jich tam je! Tak těch je dost. Těch je minimálně 5, 3 v bejsce a 2 pod bejskou, OK. Jeden byl na skojech a 2 ve okně, takže jich je 6. Už tak tohle je Brutus. Další mrtvej. Jeden se vrací. OK. To už si jako na mě berou ten kulomet? Ne. To je hajzl, na mě dá raketu. No ne, to si děláš srandu. Ale no tak, come on. OK, dámy a pánové, tyjo, díky moc vám všem za zhlédnutí dnešního raid videa. Doufám, že se vám tohleto raid video líbilo, byly tam nějaké raidy a pokud tam byly nějaký highlights a tyto momenty z fightů, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud samozřejmě, ale naprta lajka, pojďme na hype, tam pořádnou nějakou raketu zase, zkusíme udělat nějaký hypec na to, takže samozřejmě perte to tam, co se to tam vejde, samozřejmě díky moc za takový sdílení a díky moc za odběr, pokud nechcete sledovat, to uvidíme se tam u dalšího raid videa a nebo teda u dalších streamů či jiných videí, takže zatím se mějte hezky a zatím čus.